Ako sa voláš? Ako sa voláš? Menú sa Nikol Nejedla. Dneska budu tancovať street dance a hlavne to electric boogie. Takže proč som třeba začala tancovať, sa mne zeptej. Proč si začala tancovať? Ja nevím. A ja mám taký pocit, tu máš švába. Nehrol, prestaň. Kopačka. To je... Ako sa volá ten hlavný transformer? Ako sa volá ten z tých? Optimus Prime. Optimus Primus. No, to je on. No, tak ja som si akože dívala tak niekde v televízii, na internetu, na tady ten styl. To mne inspirovalo k tomu, jak kdyby. Tak som to skúsila. Ze začátku to bylo těžký, ale teďka už je to v pohodě. Nebrať se a usměj se, udělej držku. Spider-Man. Spider-Woman. Dobrý den. Dobrý deň, ale krásavica. Ako sa voláš? Menujú sa Nikol Nejedla. Uh-huh. A čo budeš robiť? Čo nám ukážeš? Budu tancovať street dance, hip-hop a electric boogie. Uh-huh. Fíha, to je dosť. A tvoji spolužiaci vedia, že takto tancuješ? Jenom niektorí. Počkej, ty to schovávaš? Že takto tancuješ? Pred niektorými spolužiakmi? Se mnou se nikdo ve třídě nebaví. Já nevím proč, oni prostě nechcou se mnou bavit. Oni ani jakože moc neznají, tak je to nepříjemný, když vás třeba pomlouvají a pak za váma přijdou něco. Vždycky do vás furt něco jakože říkají furt něco. Ale já to ignoruju, takže. Tak my ti držíme palce. Děkuji. Veľa šťastia. Bože, opa, pojď. Before time began, there was the cube. Allow me to reintroduce myself. My name is H to the OV. I used to move snowflakes by the OZ. I guess even back then you can call me CEO or the ROC. Ho, fresh out the frying pan, man of the fire. I be the music biz number one supplier. Fly it in a piece of paper, bear my name. Got the hottest chick in the game, wearing my chain. That's right. My name is Optimus Prime. We are here. We are waiting. Já nemám slov, ty jsi přišla a mluvila si tak potichoučku, jako tak jako píp, píp. No. A pak jsi to rozbalila a totálně si nás rozsekala, mě spadla brada. Neuvěřitelný. Ty jsi tak talentovaný dítě, jak tohle to můžeš před spolužákama tajit. Musíš to ukázat, prostě musíš, protože oni tě budou všichni fandit a držet palce jak já. Jsi úžasná. A už jsi byla na nějaké soutěži? Byla. A? Bylo jich trošku hodně.
i s touhle choreografií, tak to jsem byla na mistrovství České republiky, tam jsem byla první a... A pak jsem jak kdyby z té republiky postoupila na mistrovství světa a tam jsem byla vícemistryně, takže jak druhá. Tak my za to hráme, že teda, že jako šikovná dievčatka, to je vícemajsterka světa. Že já hovorím, že ano. Ano. Tak když už jsem se postavil, tak ano. Děkuju. Postupuješ ďalej, 4x danom.